Tady na ekonomické fakultě jsem vystudovala bakalářský studium, mezinárodní obchod obor, a byla jsem tady spokojená, takže jsem pokračovala v navazujícím studiu. Největší výhodou je double degree studium, což znamená, že budeme mít dva tituly. Vlastně českýho inženýra a Master of Science ze zahraničí. Je to studium v angličtině, což vlastně, které je zdarma, a ty interkulturní zkušenosti. Líbí se mi možnosti studia, kdy vlastně si můžeme vybrat i německé předměty, máme více možností pro výjezd na Erasmus, poznáme i německý způsob studia. A ještě je změna, vlastně, kdy teďka v dalšího roku bude první a druhý semestr se vyučovat v Čechách, třetí semestr bude v Německu a čtvrtý vlastně to už jenom pro napsání diplomky. Jasněčka. Líbí se mi přístup vyučujících vlastně ke studentům, líbí se mi Liberec, je tady spousta možností, koleje jsou super, vlastně na fakultě je tady taková rodinná atmosféra a je to tady super. Jasněčka, jasná páka.